Vítejte na mém kanále, jmenuji se Jarka, jsem fotografka a dneska bych vás chtěla provést tak jako zákulisím toho, jak jsme nedávno fotili v květinách. Tady se můžete podívat na výsledné fotky a teď bych vás ráda provedla celým tím procesem. V předchozím videu jsem zmiňovala, že jsem si nedávno udělala domácí pozadí na focení a začala jsem na něm fotit zátiší květin. A to vedlo k tomu, že mě úplně najednou zase zaplavila kreativita a vrátilo se mi všechna ta touha tvořit, co jsem teď nějakou dobu postrádala. A opravdu já chodím, kamkoliv chodím, tak myslím na to, již tady jsou hezké kytky a s těma kytkama by šlo do toho a tamhle to. Je to super a to mě teď nedávno vedlo k tomu, že jsem se rozhodla udělat květinové aranžmá a k tomu přidat modelku, domluvit se na spolupráci s vizážistkou a vytvořit beauty fotky, které právě využiju to, že za prvý jsem portrétní fotografka a za druhý, že mám fakt ráda kytky. Takže teď se pojďte podívat na klip toho, jak vypadalo naše světelné nastavení. Fotila jsem u velkého okna a před něj jsem dala difúzer, protože jsem chtěla fotit v protisvětle, ale chtěla jsem, aby to světlo bylo rozptýlené a měkký, tudíž právě ten difúzer. Pak jsem udělala to aranžmá, jak vidíte, tak je to velice sofistikovaná záležitost, kdy jako stojan používám žehlící prkno. Mimochodem jsem to žehlící prkno nemohla najít, často žehlím, ale to je trošku jiný příběh. A na tom prkně je daný pozadí, který jsem udělala. Na něm mám udělaný to aranžmá květin. A pak jsem zvažovala, jak nasvěcet ty kytky a modelku, protože jsou to dva různý subjekty, objekty. Kytky se svítí trošku jinak než lidi, když chcete, aby obojí vyniklo co nejlíp, takže jsem zkoušela nejdřív, že bych nepoužívala nic, co bude odrážet světlo zpátky na tu moji fotografovanou scénu. To se ukázalo, že ty kytky jsou moc černý, že modelka nemá hezky vymodelovaný obličej a nevnikne tak líčení, který udělala vizážistka. Mimochodem Martina Kotová úžasně líčí, pokud cokoliv potřebujete, obraťte se na ní, dám vám dolů odkaz na její Instagram. A pak jsem teda použila, nebo testovala velkou bílou odraznou desku, kterou jsem natočila zpátky na modelku, aby měla trošku dosvícení odražené jakoby světlo zpátky do obličeje. To už bylo lepší, ale ještě se mi nezdálo, že jsme z toho vykřesali úplně maximum, že nevynikly až tak hezky ani kytky, ani ten make-up. Takže jsem pak ještě použila trvalé světlo, daylightové světlo, což jsou vlastně softbox, ve kterém jsou čtyři zahrývky, které svítí podobnou teplotou jako jediné světlo. Protože bylo zataženo, tak světlo ze zadu od okna bylo trošku víc studenější, takže jsem pak trošku musela korigovat barvy ve Photoshopu, ale to byl detail, protože celkově ten efekt, který ta světelná scéna, kterou jsme vytvořili, byla podle mě moc hezká. Na focení jsem koupila v květinářství několik kytek, byly to různý bílý růže, nevěstin závoj, karafiáty, astry, všechno takovým růžovo-bílých tonech. A k tomu jsem měla připravený něžný romantický oblečení, šaty takhle, krajkový šaty přes jedno rameno a pak několik jenom svršků. To je dobrý, když fotíte beauty fotky, takže stačí řešit jenom svršky a nemusíte řešit spodky, jako spodní část oblečení, takže máte jednodušší styling. Modelka Míša je hrozně šikovná, takže jsem mi nemusela dávat moc instrukcí s tím, co má dělat. A prostě jsme fotili. A bylo to fajn. Tady si můžete kouknout
na výsledné fotky. To je ode mě asi všechno. Moc vám děkuju za sledování. Pokud se vám video líbilo, dejte mu like, pomůže to. Děkuju. Přidejte se mi do sledování, sledujte mě na Instagramu a zase se uvidíme příště. Čau!